Lidé z celé České republiky darovali do Národní potravinové sbírky v letošním roce více než 300 tun potravin. Cílem sbírky je pomáhat lidem v nouzi. V Karlovarském kraji bylo vybráno zhruba 10 tun a z toho v ostrově necelých 1382 kilo potravin, což je jen o 15 kilo méně než v loňském roce. Mezi nejčastější potraviny patřily mouka, krupice, kaše, těstoviny, nápoje a podobně. Všechny vybrané prostředky putovaly do potravinových bank, odkud byly následně rozděleny do jednotlivých charitativních organizací, poskytujících pomoc zejména seniorům, matkám, samoživitelkám, pěstoun rodinám a dětem z dětských domovů.